Tak jo, a ukážeme si teda, jakým způsobem můžeme vytvořit tlusté čáry v řezu, který už máme vytvořený. Takže první variantou, kterou můžeme udělat, která je úplně nejjednodušší, ale řekl bych nejvíc pracná, pokud máme nějaký složitější projekt, tak to, že to prostě jednoduše tou tlustou čárou obtáhneme. To znamená, že si vezmeme tlustou čáru, vybereme si tady nějakou libovolnou vrstvu, do které to chceme umístit, vybereme si pero, které bude mít tu tlustou čáru a normálně to takhle klasicky obtáhneme s tím, že si tu čáru vlastně nastavíme, aby byla vepředu. Když si potom spustíme zobrazit skutečnou tloušťku čár, tak vidíme, že jsme dostali obrys té místnosti. Takhle bychom mohli upravit vlastně všechny ty místnosti a dostali bychom tím pádem potom vlastně obrys těch místností v tlustých čarách, což je vlastně něco, co my do řezu chceme. Takže toto je varianta 1, která je možná nejjednodušší na provedení, ale v podstatě asi pravděpodobně nejzdlouhavější. Varianta číslo 2 je, že využijeme toho, že už máme vytvořeno jedno zobrazení toho našeho řezu. Tím pádem my si to zobrazení zduplikujeme, čili dáme si tady, klikneme si pravým tlačítkem na to naše zobrazení. Tady si můžeme označit značku na domovském podlaží a zvětšený pohled. To znamená, že Archicad nás přesune do půdorysu a vlastně nám označí tu značku toho našeho řezu. My si tu značku skopírujeme, čili posuneme si ho třeba o 200 mm dál. Ten řez si vlastně přejmenujeme. Já si ho tady přejmenuju, takže nechám ten původní název a za ní dám pomlčka tlusté čáry obrysu. Odkliknu, vrátím ten řez na to původní místo a když kliknu pravým tlačítkem na ten svůj řez, tak si můžu dát tady otevřít řez v nové záložce. Čili otevřu si ten řez v nové záložce. Archicad mi ten řez vlastně otevře, vygeneruje mi ten samý, co už tam jednou mám, ale bez všech kód a podobných věcí. A další věc, se kterou budeme pracovat, respektive kterou musíme udělat, takže si vytvoříme nové zobrazení tady toho řezu. Můžeme ho nechat nazvané přesně podle toho, jak se jmenuje ten řez, čili tady dostáváme potom nový řez A10 řez podélný, název pomlčka tlusté čáry obrysu. A teď budeme to zobrazení jenom upravovat. To znamená, že začneme tím, že si schováme v tom řezu vlastně všechny vrstvy, které nás nezajímají. To znamená, jak můžete vidět, já mám tady nějaké zařizovací předměty, záchody, kabinky, takže si vytvoříme novou kombinaci vrstev, kterou pojmenujeme řezy pomlčka obrysy. Takhle pojmenuju vlastně všechny kombinace vrstev, volby zobrazení modelu i grafické styly, aby nám to všechno ladilo dohromady. Takže vytvořím si novou kombinaci vrstev, zjistím si, v jaké vrstvě se nachází ty moje zařizovací předměty. Tady vidím, že to je ve vrstvě, kterou mám pojmenované jako sanita, čili vrátím se zpátky do nastavení vrstev, najdu si vrstvu sanita, kterou si tady kliknutím na to oko skryju si v té příslušné kombinaci vrstev a tady vlevo dole aktualizuji. Když dám OK, Archicad mi to upraví a vidím, že mi zmizely všechny prvky vlastně té sanity. Tak, to byla první věc, kterou musíme nastavit. Druhá věc, kterou nastavíme, tak půjdeme tady do záložky volby zobrazení modelu. Rozklikneme si nabídku, vytvoříme si novou volbu zobrazení modelu, tady klikneme na tlačítko nová a zase to pojmenujeme řezy pomlčka obrys.
A tady v té naší nové kombinaci voleb zobrazení modelu si tady vypneme nebo zapneme, aby nám to zobrazilo pouze otvor u dveří, stejně tak pouze otvor u oken. Pro začátek. Dáme OK. Archikit to zase přechroustá a ukáže nám takhle vlastně upravené jenom obrysy prázdných těch okenních otvorů. Tak a poslední věc, kterou musíme udělat, je, že si tady otevřeme záložku kombinace grafických stylů. Vytvoříme si zase novou kombinaci, čili řezy, obrysy. A bude potřeba vytvořit nové pravidlo. Takže tady vlastně kliknutím na tady ten papírek s pluskem a paragonem přidáváme vlastně nové pravidlo. To si můžeme pojmenovat, jak chceme, takže zase, ať držím nějaký standard, tak zase řezy obrysy. OK. Tady, když kliknu na ty 3 tečky, můžu upravovat pravidlo. Tak, a co já teďka budu chtít? Já mu teď budu říkat, aby všechny obrysy udělal tlustou čárou, čili vyberu pero čáry, značky nebo textu a vyberu si z nabídky per, kterou mám, tak si vyberu nějaké tlusté pero. Já třeba mám tady pero tloušťky 0,5 mm hned jako první, takže ho vyberu. Další věc, kterou musím udělat, je, že zapnu typy výplně. Tady si překliknu na pozadí. Zapnu to pro všechny typy výplní. Další důležitá věc, že si zakliknu skryt dělící čáry vrstev. A protože tady jsem vybral pozadí, tak tady vyberu pero pozadí výplní. Zase zakliknu všechny 3 možnosti a pero vyberu tady průhledné. Ještě můžeme nastavit i povrchový materiál, třeba na barvu bílou. Jo, třeba tady mám barva bílá lesklá. Tak, vybereme. A teď máme vytvořené, nebo máme určený, jakým způsobem se nám budou ty prvky zobrazovat, čili máme nastavený styl zobrazení. A teď budeme vybírat prvky, které chceme, aby se tímto způsobem zobrazily. Takže jako první vybereme, že chceme, aby se tímto způsobem zobrazovaly zdi. Pak můžeme přidat další kritérium. Opět dáme typ prvku. Řekneme, že chceme, aby se nám tímto pravidlem zobrazovaly zdi nebo desky. Když budeme pokračovat, tak se můžeme přidat ještě opět typ prvku a můžeme sem přidat schodiště. A protože já mám, nebo ukazuju vám to na projektu administrativní budovy, a tady ještě v řezu vidím trám, vlastní profil trámu, tak můžeme použít i ten trám. Takže přidáme typ prvku a vybereme ještě trám. Tak, potvrdíme naše pravidlo, čili OK, OK. Archikit to přechroustá a vidíte, že jsme z toho dostali vlastně jenom obrysy těch našich konstrukcí, kdy v tuhle chvíli to zatím nedává moc smysl, ale my využijeme toho, že můžeme na výkresech skládat vlastně 2 zobrazení přes sebe. Takže jako další věc tady tomu našemu zobrazení, protože teď sice aktuálně máme ty kombinace vrstev, volby zobrazení modelu i grafické styly nastaveny, ale ve chvíli, kdy překlikneme do jiného řezu, tady do toho našeho původního, ze kterého vycházíme, a vrátíme se do toho našeho řezu s těma tlustýma čárama, tak vidíte, že jsme se vrátili do toho původního stavu, kde máme všechny stavební materiály, máme tam zase ty zařizovací předměty a prostě ty věci, co jsme povypínali, tak se nám tam zase vrátily. Takže musíme upravit nastavení tady toho zobrazení. To znamená, klikneme si na to zobrazení pravým tlačítkem myši. Poslední možnost je nastavení zobrazení. To si rozklikneme a tady překlikneme kombinace vrstev na řezy obrysy, grafický styl na
řezy pomlčka obrysy a volby zobrazení modelu taky na řezy pomlčka obrysy. Dáme OK. Archicad nám to zpracuje a dostáváme z toho zase ten model, který už jsme viděli. Já tady smažu tu vodorovnou kótu, to tam nemá co dělat. Tak, teď když se podívám na řez, respektive na výkres, který už mám nachystaný, pardon, já jsem vybral špatný výkres, takže hned se překliknu na ten správný. Tak vlastně vidíte, že už tady mám ten řez už mám tady nachystaný, čili já teď vezmu toto zobrazení, které už mám nachystané, skopíruju si ho někde bokem, posunu si ho třeba o 1000 mm. Teď, když ho vyberu a kliknu na něho pravým tlačítkem, tak tady můžu tuto kresbu připojit k jinému zobrazení, čili já na to kliknu. Otevře se mě vlastně, buď můžu připojit nějaký lokální soubor, to znamená, mohl bych sem připojit nějakou fotografii nebo jiný obrázek. Pokud bych pracoval v Teamworku, mohl bych sem připojovat zdroj z jiného projektu, ale nám bohatě postačí tady ta poslední možnost, čili vnitřní zobrazení. Otevře se nám vlastně mapa zobrazení toho projektu, kde si najdeme to naše nově vytvořené zobrazení, které jsme si pojmenovali jako tlusté čáry obrysu. A když ho vybereme a dáme připojit, tak se nám vlastně toto zobrazení přepíše na to naše upravené. Jo, toto je varianta 1, jak toho dosáhnout, aby jsme sem dostali to naše upravené zobrazení. Varianta 2 samozřejmě normálně funguje, když to zobrazení vezmeme a normálně ho sem pomocí drag and drop přetáhneme. Jo? Fungují varianty obě, přičemž teď se mi to sice zobrazilo, že je to vlastně stejně velké, čili bych to mohl jenom vzít a přesunout, ale kdybych si to zobrazení uložil tak, že bych byl přisumovaný třeba sem, tak v momentě, kdybych to přetáhl, tak se mi to zobrazení vlastně ukáže jenom takhle malé a já bych si ho musel pomocí vlastně tady toho offsetu těch hran, bych si to musel zvětšit tak, jak potřebuju. Tak, teď to naše nové zobrazení vezmu, posunu ho o těch 1000 mm zase zpátky doleva, tak, aby ty zobrazení aby prostě ležely pěkně na sobě. A vidíte, že jsem dostal vlastně vytažený obrys těch místností, tak, jak by to mělo vypadat. I samozřejmě ne úplně všude je to dokonalé. Dál by se to dalo ještě vylepšovat, například tím, že tady mám hlavice sloupů, které mám tuším modelované pomocí desek, takže to by se dalo z toho pravidla vyjmout, že v momentě, kdy je deska součástí vrstvy hlavice sloupů třeba, tak by se zobrazovala tence, ale vidíte, že třeba sloup tady v pohledu jsem dostal tence. Jo. U schodiště jsme taky dostali obrys, byť teda jsme dostali tlustě obrys i toho schodiště v tom pohledu, ale to je trošku nevýhoda téhle metody, že ne vždycky se vám pravděpodobně povede dostat úplně všechno tak, jak by to podle té české normy mělo být. Jo? Ale dá se s tím ještě pracovat, dá se to ještě případně ještě upravovat. Jo? Můžeme si ukázat, jestli teda si pamatuju dobře, že mám ty sloupy nebo ty hlavice opravdu dělané pomocí desek, což mám, super, vrstva stropní hlavice. Tak když půjdu tady do toho nastavení těch grafických stylů, do toho pravidla, tak tady můžu zadat, tady můžu přidat typ tady můžu přidat vrstva jako další pravidlo.
To znamená, že pokud bude vybraný typ prvku zeď, nebo deska, nebo schodiště, nebo trám, tak se to bude aplikovat. A tady můžu dát, že se to bude aplikovat, když vrstva není. A tady si vyberu ty stropy a hlavice. A toto pravidlo by se mi tím pádem nemělo aplikovat tady na prvky nebo na desky, nebo obecně na prvky, které jsou tady v té vrstvě stropní hlavice. Jo, takže když dám teď OK, tak tahle stropní hlavice se překlikla vlastně do tenké čáry, což vlastně mě zase nějakým způsobem přibližuje k tomu, abych se blížil nějaké té realističnosti. Jo, když se teďka vrátím zpátky do toho řezu, tak uvidíte, že se mě to tady aktualizuje a už mám tu tlustou čáru opravdu jenom tam, kde by měla být. Jo, tady vzadu si myslím, že to bude průvlak, tady ta tlustá čára, takže zase, když půjdu do toho řezu s těma tlustýma čárama, jo, je to trám, je to F05 trám, což ale by mi ovlivnilo i toto. Tady ještě vyspravím ten sloup. Jo, takže můžeme si s tím ještě takhle pohrát, můžeme to tady upravovat. Tady z nějakého důvodu mi zůstalo okno, byť by mělo být, já už to vidím, a nastavení zobrazení. Tady ve volbách zobrazení modelu nemám zaplít obrysy těch řezů. Jo, když se překliknu, tak mi to okno vlastně zmizí. Jo, takže tímto způsobem jsme schopni dostat obrysy konstrukcí do řezu. Výhodu to má v tom, že když vyberu třeba tuto zeď a ještě se z nějakého důvodu rozhodnu ji klidně v půdoryse posunout, jo, třeba tuto příčku se rozhodnu posunout, tak když si ji zobrazím v půdoryse a vezmu ji a posunu ji třeba sem, jo, v návaznosti na to samozřejmě upravím teda i ty desky, čili upravím podlahu, tady a tady, a stejně tak upravím i ten sádrokartonový podhled, co jsem tam měl. Jo, vrátím se zpátky do toho řezu, vidím, že stěna se mi posunula doprava, a když se potom překliknu zase do toho půdorysu, kde už mám vlastně přes sebe daná ty dvě zobrazení, tak vidím, že se mi pohnul i ten obrys té tlusté čáry. Jo, tady jsem asi něco pozapomněl, ale principiálně se mi to pohnulo celé. Bez toho, respektive posunulo se mi to automaticky, bez toho, aniž bych na to musel myslet. Kdybych to dělal pomocí těch čár, tak bych musel zpátky do toho řezu a musel bych tu čáru ručně posouvat, což je nevýhoda v momentě, kdy máte nějaký rozsáhlejší projekt, tak je tam nevýhoda v tom, že prostě musíte myslet na to, že jste posunuli s nějakou stěnou nebo s něčím a že se musíte vrátit zpátky nebo že musíte ještě do toho řezu a musíte to vlastně opravit a odpadá vám možnost tady nějaké té automatizace. Tak, to je asi všechno. Doufám, že vám tady to video aspoň k něčemu pomůže a přeju vám úspěšné dokončení školního
projektu.